Ve středu 17. prosince na začátku večerního lyžování byly slavnostně předány klíčky od nové rolby na Alšovce provozovateli Lukášovi Spáčilovi. Dveře rolby byly pro všechny návštěvníky otevřeny, aby do ní mohli nahlédnout. Jak doputovala rolba z Německa až k nám na Alšovku, uvidíte v další reportáži. Na malý už můžete lyžovat, ale věřím, že čekáte na příjezd nové Pistenbuli 400, kterou město pořídilo po tom, co nám poslední hodinu služby v loňské sezóně vypověděla poslušnost naše letitá rolba PBR 200, který bylo už 14 let, nebo 14 let sloužila na tomhle areálu a už jí bylo 24. Takže měla toho opravdu odslouženo dost. Vědělo se trošku o tom, že bude potřeba stroj vyměnit, ale přišlo to náhle a nečekaně. Stejně tak byl trošku problém sehnat náhradu, ale nakonec se podařilo, pač náhrada potřebujeme něco užšího, což výrobce teď dělá jenom tu 400, těch je málo, pomálu po světě, takže se skončilo u nového stroje. Což nás těší, ten pokrok 24 let od výroby předchozího stroje je velice znát. I musíte vidět na první pohled, bych řekl, to napojování toho Manchesteru je 100%. Tak já moc děkuju za pozvání, jsem moc rád, že jsme se tady dneska mohli u této příležitosti sejít. A je pravda to, co říká Lukáš, že opravdu to přišlo poměrně náhle a my jsme velmi stáli před rozhodnutím na podzim, co s naší babičkou udělat, jestli ji opravit za poměrně vysokých nákladů a provozovat ji další roky, nebo pořizovat někde ze zahraničí stroj už také velmi jetý, anebo jít prostě do téhleté investice. Vzhledem k tomu, jak se našemu městu daří v Klášterci a myslíme si, že se daří tady i na Alšovce díky provozovateli, tak za to moc děkujem, tak si myslím, že i provozovatel si zaslouží ten stroj úplně nový a věřím, že další roky bude sloužit nejenom nám všem, ale i všem návštěvníkům, který k nám přijedou nejenom z Klášterce, ale ze širokého okolí, a že ten Manchester bude stát fakt za to. Díky moc a ať se daří. A teda, mám tady v kapse něco schovaného. Výborně, máme tady klíček od Sněžného ostrova na úpravu. Je to vaše. Děkujeme, děkujeme. Na nové Pistenbuli je radlice na přání, je to speciální parková radlice, která má o dost větší výkyvy než standardní. Díky tomu můžeme lépe pracovat i s kanonama při přepravě na prudčích místech v areálu. Jedním z důležitých prvků jsou právě ty pásy, tím se rozbije všechno velké a tvrdé. Ideální úpravu provede fréza a finishery. Pohyby toho stroje jsou mnohonásobně rychlejší než u bývalé TBR 200. Práci výrazně zrychluje, třeba příklady sjezdovek mezi večerní a denní, když je hodina pauza, tak příchodní jsme to tady nejrychlejší za 54,50 asi, teď jsme na 32,10. Aby naše úplně nová hroba bezvadně sloužila, tak musí pokřtěna, a jak jinak než Evženkou, naším minerálním pramenem. Lukáši, jestli... Dobře, mikrofon, poprosím o zalití radlice, aby nezřezla, nebo na nezřezla, to by se nedal. Krásně. Jo!